Vážené kolegyně, já vím, že tato diskuse je velice emotivní, v tuto chvíli já vás poprosím, abychom vydrželi a ztišili se. Děkuji. Pane poslanče, máte slovo. Já jsem chtěl reagovat na pana poslance Bžocha a pana poslance Rakušana takovou historkou zase, naštěstí to není pan poslanec Kalousek, aby na mě pak to nějak používal, a sice svého nevlastního dědečka. Ten úplně přesně nerozuměl principu telefonování a čím volá na delší vzdálenost, tím víc do toho mluvítka křičel. Tak bych chtěl poprosit pana poslance Bžocha a pana poslance Rakušana, že to platí i z hlediska pravdivosti, jo? Že čím víc řveme tady do tohoto přístroje, tak tím jako ten argument není silnější. Děkuji. Děkuji. A nyní prosím s faktickou poznámkou pana poslance Klause, připraví se pan poslanec Juchelka. Dobrý den, já jsem si připravil celé vystoupení, ale dojde na něj tak někdy v roce 2020, jak sleduju ten počet vystupujících. Tak bych jenom zareagoval na paní Maxovou, tuším, tady na to jí vystoupení s tím tklivým, jak vlastně ten druhý, ten homosexuál, který žije s tím partnerem, který zemřel nebo něco, jak nedostane to dítě automaticky, že do toho vletí osvot a prarodiče. Teď to se přece stává každému, když jsou rodiče rozvedení, tak stejně to vždycky rozhoduje osvot a soud, komu to dítě připadne, často do toho vletí prarodiče, když ty vztahy jsou špatné, čili to, že je někdo homosexuál, tomu nemá zvyšovat nějaký práva, že díky tomu má automaticky získat dítě do péče a ještě to zákonem obhajovat. Tak to jenom fakticky na to, kdo tady používá divné argumenty v té debatě, ale v té věcné vystoupím tedy o dost později.